Lucia Vlášková by se ráda naučila nový jazyk. Vybrala si netradičně, nebude jí mluvit, ale ukazovat. Rozhodla se totiž pro tlumočnictví českého znakového jazyka. So znakovým jazykom jsem chtěla pracovat už dlouho a keď jsem zjistila, že se otvára odbor, tak to byla ideální příležitost. Vím si představit robiť potom aj tlumočníčku znakového jazyka. Filozofická fakulta otevře příští září nový obor. Začít přihlašovat se do ní studenti mohou už teď. Nezbytnou součástí bude i znakový jazyk, který by na fakultě mohl vyučovat rodilý uživatel znakového jazyka Ondřej Klofáč. Já vyučuji pomocí přímé metody, nepoužíváme ke komunikaci český jazyk, snažím se malovat, vyprávím třeba o tom, jako kdybych byl v nějaké cizí zemi a učím přímo pomocí toho jazyka. V České republice na rozdíl od ostatních evropských zemí je až 30x méně tlumočníků. Na jednoho tlumočníka připadne až 100 neslyšících. Změnu chce přinést mimo jiné i nový obor. Absolventi mohou například tlumočit v komunitách, doprovázet neslyšící k lékaři, do bank, nemocnic a dalších zařízení. Zatímco bakalářské studium se příští rok otevře, na magisterské se ještě čeká. Zatím magisterské studium akreditované nemáme, počítáme s tím do budoucna, takže studentům se doporučuje pokračovat na magisterském stupni třeba na programu obecná jazykověda. 20 uchazečů, kteří předloží nápaditý motivační dopis a nejlépe napíší testy studijních předpokladů, budou přijati do 3letého bakalářského programu. Podrobnosti se zájemci dozví v lednu na dnech otevřených dveří. Pro Muni TV Jakub Doubek, Nikola Svobodová a Markéta Sehnalová.